Ok, lidi, omlouvám se, zase jsme tady, protože jsme to nějakým debilním způsobem jsme to předvymazali. Takže jdeme pryč. To se mi líbilo, tam ten event, myslím si, že jsem, ano. Ono kuju z taky, to je hodně dobrý. To jsem zkoušel jenom eventu. No, nevím, no. Takže doufám, že se, takže pro tohle to video by to asi stačilo, takže doufám, že se mi video líbilo, dejte like, pokud ne, tak dislike, odběr či koment. V popisu videa zase asi nic mít nebudete. No, takže mějte se, smějte se a nazdar u dalšího videa. Se s váma loučí to moderátor, takže čau.